Už několikaletou světovou tradicí je 3. listopadová sobota slavená jako Noc divadel. Ta první proběhla v roce 2010 v Chorvatsku a velice rychle se rozšířila dál. V Městském divadle v Mostě se k této tradici přidali poměrně brzy a už několikátý rok zvou věrné diváky k návštěvě netradičního večera. Noc divadel pro ně totiž neznamená běžnou návštěvu představení. Divadla se otvírají za účelem prohlídek, happeningů a dalších akcí, které diváci normálně nemají šanci vidět a tedy vidějí současně premiéru a derniéru představení. Pro diváky byla připravena řada scének a skečů, které přibližovaly běžný herecký život a jak je na divadle běžné, zcela normální tu je dělat si ze sebe navzájem legraci. Program Noci divadel byl pojednán ve velkém stylu a hlavně ve znamení hesla, že cen není nikdy dost. A tak si tvůrci večera připravili i udělování dalších cen, aby jich bylo víc než jen každoroční a tradiční cena diváka. Vidíte tady cenu kritiky budeme udělovat, cenu pro mladého umělce, cenu sympatie, cenu vedení uměleckého našeho divadla a hlavně tady cenu souboru, to si dáme mezi sebou. Mezi udělenými cenami byla i cena čurdy, tedy úplně nejmenší role co do rozsahu textu. Na téma ceny sympatie byla dokonce připravena videoreportáž s anketou mezi lidmi ve městě. Následovala další a další taneční i hudební vystoupení a pak společná zábava. Mostečtí diváci tak poznali své divadlo zase z úplně jiné stránky než jindy. Hele, já tuhle sobotu jsem slíbil Janálovi, že mu postavím zkušebnu. Janál, Janál. Šroubovák. Prosím tě, přesuneš na pondělí. Hrgot, to je materiál. Veď.